Tak, jsme zhruba v půlce Salarandy, v okruhu, které jedeme proti doporučenému směru. Zatím jsme ujeli asi 10 km po černé sjezdovce, ale všichni žijeme. Jsme po svačině, Terka se na mě culí, takže je to všechno dobrý. No a teď teda chvilku pojedu, to zaplou kamerou, ne? Tak jedem. Prostě jste spojit, když musíme doprava. Tak kam? Salaronda. Kurma, jaký okruh? Pojedem tam. Rovně? Jo. Rychle bych Dominiku na bombu muset stavit. Terko! Už to je dobrý, ale. To aj za to trápení stálo, co? Má před sebou ještě takový 22 km jízdy dneska. Terko! Hans. Terko! Tu zase mimo sjezdovku. A jdem, Terry, jeď, já se za vama. Jeď, Terry, jeď, Domčo. Jsem přepiskl. Ty vole. Já jsem měl hodně na mále, hlavně já jsem letěl a najednou jsem nemohl už tady brzdit a tady byl ten spád. Jsem viděl, no. Ou. Tak jo, dobrý, no. To bylo první málem smrťák. Jsme rovně, ne? Tak, pokračujeme.